Tady se díváme na archeologii Mostecka, středověk. Vidíme nějakou hrot kopí, tady vidíme klíč, vidíme ostruhy, nějaké drobné nádobky, tady zásobnice, tady také s trojnožkou, která samozřejmě do té díry místo držadla se nasazoval dřevěný takový kulík, aby to člověka nepálilo do rukou. No a tady vidíme krásně mladší dobu bronzovou knovískou kulturu. Vidíme ty točenice, velice hezké, cedník, tadyhle nějaký kovovou špičku na šíp a opět zásobnice vzadu. Tadyhle latenská kultura, tady to jsou náramky na nohy, ty kruhy, takové ty koule velké. Tady to také samozřejmě předchůdce spínacích špendlíků, to jsou spony na spínání odivů. A doba římská, takže opět nějaké kovové hroty něčeho, zbytky nějakých asi koňských udidel a tadyhle uprostředka korálky, které samozřejmě byly nezbytnou nutností výzdoby. Tady vidíme enolit, kulturu zvoncovitých pohárů, ty jsou typické. A tady starší dobu bronzovou, tady vidíme odlejvanou sekirku a opět nějaké nádoby. No a tady část depotu seker ze Sabinic, opět mladší doba bronzová, to je velký depot, který se teda nalezl a byla to zřejmě nějaká manufaktura, kde se ty sekiry vyráběly a pak se vyvážely. No a tady máme neolit, kultura s lineární a vypíchávanou keramikou z Mostecka. Právě vidíme tadyhle na té nádobě tu vypíchávanou keramiku lineární tady. Opět nějaké sekeromlaty, už kamenné tentokrát tady vidíme a tady velikánskou zásobnici kultura se šňůrovou keramikou. Šňůrová keramika byla, že se šňůra otiskla právě na ten materiál.